Tak nazár. Natočíme si krátký video. Máme 215 třetí. Vypsaný zálohy. Tady se lítá zase jak na šicím stroji, takže jako není čas na nějaký další videa. Ale aspoň krátký video si můžeme zkusit natočit. Tak, máme sorku 68 05. No, dokonce to měl i ráno parťák. To mám s parťákem, bylo docela fajn. 68 05. Zábavný to je, tady není čas na nic, tady je jedna přestávka, to je všechno. Jinak 5 minut tady, 5 minut na Kačerově, nebo 4 minuty na Kačerově a 5 minut tady. Takže to je takový docela dost na prd. Se budeme podívat, jak tady nechávají všichni bordel. Nicméně mi to je úplně jedno. Takže jenom takhle, dlouho zase nebylo video. Když už jsem po druhý letos na dlouhém voze. Se divím, ale jsem za to rád, takže třeba se budou nějaký videa. Chcete videa z jízdy, to by taky měly být. Já počítám, že tam zase na nějakou linku vrznu tu kameru a že se natočí, jo, se můžete podívat, jo. Asi na to uvidíte. Tady vystřídám. Tak tadyhle je 9, tadyhle je 10. 6, 4, 6, 5, 7, 3. Tadyhle těch 35, tady bude velká přestávka. A pak zase 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 7. Tady dokonce i 8. A tady mám 27, hele. No, takže jako to je takový. Jsme na sídlišti Libuš. Sídliště Libuš, bus 6805. Začal být hnusně mrholit, takže to stojí za prd. To viděli. Konečná, sídliště Libuš. No. Takže jenom takhle krátký video. By se neřeklo, asi budu zase zalíst. No. Takže takhle, dělám se ještě semhle. Co je tady novýho pěknýho, hezkýho, asi vůbec nic. Ten displej je modrý, já nechápu, jestli na tom je něco nalepenýho, nebo jestli někdo upravil to nastavení, ale prostě je modrý ten displej, všechno je modrý. Je pěkně blbě se na to kouká, ale zase určitě to nebude večer oslňovat, což je jako docela fajn. No tak já mám 3 minuty, tak se běžím vyčůrat a zase letím. Tady se mějte hezky, ahoj.